utíkej, já jsem to pustil krátce, protože máme kontrolní mezičas, víš? Pojď, táhni. 3 ruky nemám, Darčo. Pojď, pojď! Přeslaň! Tak na dráze, tam výška 172. Zájmy a výučky, kamarádi, hasiči, fotbal, hokej. Jak je rychlá? Jinak Darča je účastnice, tuším 3 roky, že toto běhá, že se zúčastňuje TFA soutěží a tato soutěž první už dokáže rozvrhnout cíly, ví, co jí čeká, takže můžeme od ní očekávat, myslím si, že hodně slušný výkon, tak jako od dalších holek, který jdou koní teda, ale ještě mají svůj pokus před sebou. Pojď, jo, kousíček. Pojď. Takže Darča je na dráze a Míša už tady taky šlape, která jde hned po ní. Míšo, to hasičská škola. Dobrý. Na jedna, jo, nekece. Jo. Že by z těch hranicích to tak dobře znamenkovali všechny. Není to ono. Tak Darina se nám ještě s jednou hadicí popere a bude mít splněno, co se týče tohohle úkolu, pak už jenom přeboukání železa, taková ta 2metrová bariéra, jenom podotýkám, že holkám se ulila voda v těch nádobách, že mají zhruba poloviční zátěž a na bariéru holkám je možno pomoci. Takže pokud mají někoho spřáteleného kamaráda, přítele, případně přítelkyni, to už záleží všechno na nich, může jim zpřízněná duše na tu bariéru pomoct. Děkuji za zmrzku, pán Bůh to splatí na děti. Jsi jak jsi. Dobrý. Pojď, rozsekej to. Pojď, Florvalka. Pěkně. Hezký. Už jak chlapec. Ta pěkňka vyjížděla nahoru. Pojď. Ty jsi tak pěkně Převěraný. Pojď. Ještě jedna, pojď. Dobrý. Pěkně. Ještě. Pojď. Pojď k tomu. Z které strany chceš dostat? Pojď. Máte, pojď. Pojď, vezmi toho panáčka, pojď. Jak nic, hej. Pojď a popoběhni, máš na to, pojď. Pozor, je tady vyhlášená sázka na Pražačku. Neho, já jsem jenom pomočil, co chce, já si pro každou špatnou snažím. Sázka na Pražačku, jak to vidíš? Dobrý, pojď. Jaký dáme kurz? Pojď, pojď. Vstupný. Začneme na stovce. Kurz 1 ku. Hele, co ty na to?
Hele, Darino, opatrně, radši pomalejc. Nemusím ti to říkat, znáš to. Libore, a tady se zase odebírá lano těm holkám, jak normálně bývá zvykem. Jo, holky daj, ty odebíráš, ať se nám do toho nezamotaj. Tak a pomalinku dolů. Míša dokončuje poslední úpravy. Před startovní horečka. Koukám na nejlepší kauč, který tam může být. Jinak jsi bez večeře doma. Musíš se snažit dneska. Tak a pojď Darino, lehni pořádně a zvedej to už pomalu. Nedři mi ty moje hadry, budu mít prodřený kolena.